Pisy se dočista zbláznil, Joe Louis je největší boxer všech dob, hned jsem u vás. Byl lepší než Cassius Clay, byl lepší než Sugar Ray, byl lepší než ten dalej. Mike Tyson. Vypadal jako bulldog, byl lepší než tenhle. Zamete s Mikem Tysonem se všema. A co, ty Marčano? Už je to tady. Vždycky, když začnu mluvit o boxu, tak nějakej běloch přijde s Rocky Marčánem. Vyhráli, Rocky Marčano. Ale já ti řeknu, Rocky Marčano byl dobrý, jenže ve srovnání s Joe Louisem byl Rocky Marčano nula. Porazil Joe Louise? Už nej, to je pravda. Ale to bylo Joe Louisovi 75. To blbost, tohle nikdy neměl. Joe Louis vždycky lhal o svým věku, celou tu dobu lhal o svým věku. Jednou přišel Frank Sinatra, seděl zrovna v tomhle křesle. Řekl jsem Franku, vy se znáte s Joe Louisem, jen tak mezi náma, kolik je Joe Louisovi? A víte, co mi Frank řekl? Joe Louisovi je 137 let! 137! Člověče, ty jsi se nikdy s Frankem Sinatrou neviděl. Doháje! Kdo je na řadě? Promiňte. To je Kunta Kinte! Co si budeš přát? Můžete mi udělat tenhle účes? Člověče, proč chceš, abych to udělal? Mně se líbí, jak to nosíš, je to dobrý, víš, chtěl by, aby víc dnešních dětí mělo přirozený vlasy, jako měl doktor Martin Luther King. Nikdy jsem neviděl Martina Luthera Kinga, že by měl na hlavě nějaký zašmodrchaný kudrvinky, není to pravda? Doktor King by takhle nechodil, víš, svici, že jsem... Lžeš, nikdy že jsem ho jednou potkal. Martina Luthera Kinga neviděl. Martina Luthera jsem potkal v 62. Memphisu, Tennessee. Šel jsem si tak ulicí a myslel jsem na své věci, šel a bylo mi dobře, zahnul jsem za roh a byl tam chlap, razil do mě, upadl jsem, jasný, podíval jsem se nahoru, byl to doktor Martin Luther King, jasný. Lžeš! Říkám, doktor King to byl, porazil mě, Ne, neporazil. Porazil!